Chci dělat pro vaši skvělou organizaci. Páni, líbí se mi vaše nadšení a můžu vám nabídnout nástupní pozici. Dobře, jo. No výborně, takže to místo je vaše. Děkuju moc krát. Fajn, vítejte na palubě. Jo, vítejte na palubě. Vítejte na palubě. To je jako, vítejte, to je dobře, že jste tady. Je to prima, je to skvělý, že jste na palubě. Teď jste na palubě, takže už vlastně nejste přes palubu, když jste teď na palubě. Teď je člověk naživu. Vy jste daroval život přesně tak. Ráno jste se probudil a řekl jste si, dneska někoho oživím. Nad tím jste přemýšlel při holení. Nechtěl jste přijmout jen tak někoho. Nejste nějaký přijímač, jste chlap, co nás bere na palubu. Jste ten, kdo celou tu loď vede mořem a směřuje ji k budoucnosti. Vzal jste mě do téhle arény a to pod heslem Staníš se nyní. Víte, tohle není jenom barák a obrazy. Tady všude lítají barvy vzduchem. Vy ty barvy vymýšlíte, vstříknete barvu do člověka a řeknete, hele chlape, ať ty barvy lítají, ať pěkně lítají, kámo si to, abys vzlítl. Je to všechno o lítání. Člověče, tahle loď nepluje. Tahle loď prostě lítá a klidně se ubrání, i když na ní vlítnou piráti a pirani a žraloci. Takže v kolik? Kdy nastane ten čas, kdy po mně budete toužit, kdy budete přímo šílenej, nenasytnou touhou mě tu mít. Takže kdy mě tady tak šíleně chcete, kdy se mám teda přijít v 9 hodin?